Já to tam bude babička král. Já to ani nekousal, to jenom potkal. No, mobil, víš, je tam. Já říkám, nerancuj, a na stromeček nešahne. Mě vyťal. Co to cinká? Blik, blik. Co to je, Vojtíšku? Co to je? Může rozbalovat. Já si na to dostanu. Můžeš, no. Blik, blik. Hele, jak to patří? Co to je? Slina mu teče. Podívej, tady je mašlička. Hele. Tak to zatáhni. Zatáhni. Vojtíšku. Co to tam je? Jenom jednou, Vojtíšku, ne dvakrát. Čeká. On potřebuje kulisu, viď? Tak co to tam zadá? A co je to tamhle pod stromečkem? Podívej se, co je pod stromečkem, Vojtíšku. Já mu to vypnu a bude po ptákách. Co je pod tím stromečkem? Podívej se, co tam je. Podívej se, Ne, co je tady pod to si se vydala, stromečkem. nerozpalil. On neví, že on má To neví. Hele, pojď. Dej ho Zatáhni. tam. Takhle zatáhni. Jo, ale on musí koukat na televizi přitom. Co to je, Vojtíšku? Hele, a teď je sop nějaký. To je od Ježíška. A to je muzika, víš? Balón. No, ukáž. Zkouší koukat. Nekouká to, jenom takhle. Ting, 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 takhle dělej. Tak. No. Co to Vojtíšek má? Žabičku. Ona tam má malej udíl, mu to klouže z ručičky. Žabičku.